Zdravím, Martin. Zdravím, co děláš? Hele, no, kde jsou všichni? Kde jsou kluci? Dneska je koncert, ne? Dneska je u tady. Já koncert je v sobotu. Koncert je v sobotu? Co tady děláš? Co já? No, tak až teda v sobotu, no já nevím, tak já se jdu asi zhouknout, ne? No, tak to jdi. Tak čau, no. No, tak čau.